Budem z této strany. Tam jsem ještě dneska nebyl chat. Já doufám, že tady nikdo není. Jsme tu sami, máme celou loď pro sebe. Můžem pokecat. Jako brokovnice asi nic moc. Musím vás už hlavně vypadnout do prdele, protože jinak jsme dead z této lodi, tady je to tak v Uncharted. Doufám, že týpek mě neviděl a nepůjde nás pušnout, protože... Tady se strašně špatně fajtí. Byl jsem to tou nejrychlejší cestou. On bude chtít taky nakoupit ten týpek určitě. Dva loadouty, takže to je jo. Předpokládám, že borec půjde na loadout rovnou. Kdyby nás zabil, ať mu nedáme. Asi jo. Jenom on bude mít loadout, tyhle se bude mít STG, tak mě vystřílí. Tamhle týpek. Nebudem střílet, ať se neprozradíme zbytečně. Jeden týpek je vpravo, tenhle ten vlevo je druhý týpek. A letěl na druhý loadout, který je na druhé straně, tady je. Tady je týpek. Já se nechci prozrazovat úplně. Když umřem, tak můžem spadnout rovnou na loadout a dát mu záda. Tyba, tady jsou všichni zalezlí, chat. Enemy UAV active. Enemy UAV active. Dostává zdroje s obou stran. Dostával záda, chat. Tohle to je actually nebezpečné. No jasně. Je tu ještě jeden týpek? Máme ten. Já nestihnu. Mindsetko. Oh, šíš. Kde je ten týpek? Stává zprava. Loadout. Máme snipu. Sniper. Ty vole! Wow! To nebyl sám, že? Je dobrý týpek. Kurva. Nemám nabitou snipu. You got gas inbound. Safe zone relocated. Do dele po mně jde celé lobby. Mám tolik peněz a nemůžu nakoupit.
jsem dead. Čtyřikrát jsem toho týpka krekl. Kouká na něj sniper ještě jeden zleva. Dělej to. Volhek. Volhek, jasně, volhek, kámo, ty mi tady úplně, ty vole, se mi potíš z tebe a ty mi zaveš volhek. Každopádně tu máme ještě jednoho týpka. Já jsem nemohl píknout, já jsem prostě nemohl píknout, já jsem mu musel hrát takhle, on čekal, že píknu zprava. Já jsem to obešel a dal jsem mu jumpshot. Třebu shieldy, máme spoustu peněz. Ten sniper tady, co nás štval taky. Bude on možná. Risknem to, nemám masku, nemám shieldy. Koupíme masku, koupíme shieldy. Zóna pomalá, dolutíme týpka. On měl karku ten týpek. Request recon flyover. UAV beginning flyover. Se vrátil ten týpek do piče. Když mě začne střílet dřív, tak já mu nefliknu hlavu pravděpodobně, protože budu mít flinch. Tactical nuke inbound. On půjde ze zhora. Bude někde tady ten týpek. A Nebula 5 bomb has been deployed. Contact! On může použít metro. Jsem dead guy. Gas is closing in. Relocating the tracer. Level 8. OK. To je nejhorší, jakmile misneš jeden shot, tak prostě... Enemy UAV active. Risknem to, nemáme co ztratit. Máme ještě gulag? Možná? Týpek je nahoře na střeše. Už ne. A oni jsou dva? Cheater. Okay. Fire sales done. Prices are back to normal. Pokud to znamená, že hraju mozkem a umím počítat do dvou, tak ano. Co máš, kámo? Tohle mi dej. Tady je týpek. A on má čtyřkovou optiku do p***le. Těba to AD skočet? Já si nechci jít pro ten poslední ten. Tady chcípnu. Jako je tam... Já to asi risknu. Máme střed zóny. Next objective updated. Loadout drop headed your way. Pikni si ten loadout, pojď sem, já tě zabiju a vezmu si něco lepšího, OK? A šel si na druhou stranu. We've spotted an enemy radar jammer in your area. Jsem ten sečo? Co jsem hodil moly, abych věděl, když půjde tudy, tak mám hitmarky. A kryl jsem se za tím. Kryl jsem se hezky za tím. Za stolem, když se kryjete, tak... Kdykoliv vidíte stůl, jsou i na háčkový budově, tak...
Je to cool. Když půjdete nebo vyskočíte. Pokud to není najťáček, tak... už jste měli být v pohodě. Je vedle týpek. Má ghosta. Nevím, jestli chci dělat tohle. Nahoře na jeřábu je týpek. Záda bych možná nemusel dostat. Gas is inbound. You're in the top 5, but don't get comfortable. Tam ještě jeden týpek tady u nás. Viděl na něj, takže musí být dole vpravo. Je naproti. Ten heartbeat senzor vidíte, že ho nemusím povolat úplně, že jde vidět na začátku, že tam někdo je? Ale já chci vidět přesně kde, kudy jde, kde zprava. Co koupíme, chat Precision? Selfco Precision. Vezmu si high ground, tady snad nikdo nebude už, ty vole. Selfco Precision, selfco, kdyby někdo snipenul, a Precision, kdybych já někoho vypkal a on měl selfco. Máme tu jedno snipera ještě někde. Zkusíme to zase zahrát safe. Kdyby náhodou záda. Jednoho bude mít ve velkém hangáru. Yes. Jeden vlevo, ten bude v té budce. A tady je budka. Yes. Někdo se fightí. Free kill. Mám strach tady z toho velkého hangáru. On střílel do toho velkého hangáru. Nechme si high ground. Nechme si chat high ground, nechme si zónu. Hrajeme chytře. A možná z toho bude dneska další ven. Bude možná, jo, další. Jsem ho začal střílet moc brzo, on tam měl kámen, kdyby by ten hráč byl chytrej. 1v1. On ví, kde jsem. Tak zaleze za ten kámen. Já nechci podceňovat úplně toho týpka. 48 metrů, 45, bedna je 50 metrů, on je 45, to znamená, že musí být u té bedny. Jo. You got gas inbound. Safe zone relocated. Jde. Už. Gas is inbound. GG chat. Victory. This is what you trained for. Digit. Jsem na Ironovo streamu. Mně se líbí, jak hraje, kámo. Mně se líbí, jak hraje Iron. Hraje chytře, mě to baví hrát jak Iron.